Jaké jsou možnosti zvyšování kapacit výrobní pozemní techniky v CSG? Samozřejmě možnosti zvyšování výroby vojenské techniky v CSG je věc, kterou se poslední léta intenzivně zabýváme. Investujeme jak do nemovitostí, do strojního vybavení, tak samozřejmě do toho nejdůležitějšího, co za výrobou stojí, a to jsou samozřejmě lidé, kteří tu techniku a její díly vyrábějí. Není to vždycky úplně jednoduché, nejde to vždycky úplně tak, jak by si člověk narýsoval, ale daří se nám to poměrně dobře a plánujeme v tom pokračovat dál. CSG chce sama vyrábět klíčové komponenty pozemní techniky. Na co sázíte? Sázíme na to, že čím více máme výrobu celého vozidla v ruce, tím méně jsme závislí na subdodávkách od našich dodavatelů, případně subdodávkách ze zahraničí. Díky tomu jsme schopni navyšovat v podstatě interními zdroji výrobu a zároveň jsme schopni dodávat i rychleji a poněkud flexibilněji, případně máme jistotu, že pokud by někde k něčemu došlo, tak pořád jsme schopni dodávat celek nebo největší část celku. Jaký je v tom přínos pro celou Českou republiku? Ten přínos je zejména v takzvané bezpečnosti dodávek. To znamená, že domácí dodavatel jako CSG je schopen pokračovat v dodávkách, i pokud by někde na světě došlo k nějakému problému a případný dodavatelský stát by se soustředil na dodávky pro vlastní armádu. Ve společnosti Excalibur Army vznikají moderní samohybné houfnice, nejnovější modely Dana M2, Dita. Na veletrzích si vysloužil pozornost i nový systém Morana. Jak se do výroby promítají zkušenosti ze současných bojišť? My samozřejmě intenzivně sledujeme, jak námi dodávanou techniku uživatelé používají a jakým problémům čelí. To se snažíme zohledňovat i v celkově koncepci pro dělostřeleckou techniku, kde vyznáváme hlavně schopnost takzvaný shoot and scoot, kdy ten dělostřelecký systém je schopný přijet na palebnou pozici, nepřipravenou palebnou pozici, velice rychle zahájit palebnou úlohu a zmizet, než nepřítel je schopen nějakým způsobem reagovat protibaterijní palbou. A ještě jedna věc. V České republice se testuje nová vojenská technika na vojenských polích nebo ve vojenských ústavech. Ozývá se ale kritika, že těch míst je málo. Co si o tom myslíte? Je pravda, že testování vojenské techniky je obecně ve střední Evropě složitá záležitost. My k tomu máme vlastní zázemí, kde jsme schopni otestovat jízdní vlastnosti a v omezené míře také střelbu. Pokud se týče ostré střelby z vysokorážových zbraní, tak je to opravdu náročnější úkol a budeme rádi, pokud se podaří ve spolupráci s Ministerstvem obrany najít třeba možnosti využívání výcvikových prostorů Ministerstva obrany.